Dobrý den, jmenuji se Ivo Smutný a dovolte mi, abych vás tentokrát přivítal u našeho seriálu o českých autech, který jsme se rozhodli natočit na vaše přání. V rámci pořadu pak uvidíte portréty slavných značek, jako jsou Laurin a Clement, Škoda, Praga, Tatra a Walter, který dnes začínáme. Josef Walter začal podnikat na Smíchově roku 1898 a brzy se přes opravy a výrobu jízdních a motorových kol, později tříkolek, propracoval až k výrobě automobilů. Společnost Walter později spustila výrobu leteckých motorů, které jí dodali celosvětový zvuk. Nacházíme se u továrny Walter v pražských Jinonicích, na které se zub času, na rozdíl od našeho automobilu, nepěkně podepsal. Walter Super 6 roku výroby 1930 má motor o výkonu 80 koní, 6 válců, obsah 3,2 litru a rozvod OHV. Tak to byl náš Walter a v případě, že vás zajímají další česká auta, sledujte náš seriál. Děkuji za pozornost.